My jsme chtěli přiblížit lidem tu ústřední osobnost a to je Antonín Kalina. Přiznám se, že ani my, co se pohybujeme v třebické kultuře a historii, jsme až do roku 2012 nevěděli nic o tom, kdo to byl Kalina. Až teprve, když získal ocenění in memoriam památníku Jad Vašem Spravedlivý mezi národy, že udělal ten čin, že zachránil téměř tisícovku dětí v koncentračním táboře Buchenwald. Na přelomu let 1944 a 45, kdy do Buchenwaldu přicházely transporty z ostatních už obsazených koncentračních táborů a v těch transportech samozřejmě přicházely i zubožené, hladové a nemocné děti. A Antonín Kalina se svými spolupracovníky tyto děti sbíral po tom koncentračním táboře a překládal, nechal je přeložit do svého bloku. V podstatě zařídili, že ty děti díky tady téhleté péči přežili až do osvobození Buchenwaldu americkou armádou. Prostě ten koncentrační tábor se semkl a všichni o ty děti pečovali, protože to brali jakousi, jako takovou jako lidskou činnost v té bídě toho koncentráku. No, Antonín Kalina tomu šéfoval a vymýšlel ty metody, jak ty děti zachránit.